Česká televize uvádí animovaný seriál. Letí ptáci v jednom schonu. Plují loďkou ke mně domů. Všetečkovi, přišli k nám velký hů a tudlů, čikitý čik a pikabů. Vždy jsou plní nápadů. Dneska si povíme více o slovech ven a venku. Tady jsou všetečkovi. Velký hů, tudlu, čikitý ačik. Houkačka houká. A tak odlétají. To je kadeřnický salon. Ale kde jsou všetečkovi? Někdo sem jde. Pán je venku. Dal to ven. Tohle také dal ven. Věšák je venku. Křeslo je venku. Stolek je venku.
paní je taky venku. To je pikabu. Přilétají všetečkovi. Velký hů, tudlu, čikitý a čik. To je stůl. A tohle čajová konvice. Vyjelo to až ven. Je to venku. Venku. To je pomeranč a je venku. Tady jsou všetečné kruhy.
Posadí se velký hů, tudlu, čikitý a čik. Pápa všetečkovi. Na českém znění spolupracovali Jana Hermachová, Dylan Saint-Germain, Barbora Margitová, Lenka Lukešová, Zdeněk Hrubý, Marie Přívracká, Alena Poledňáková, Pavel Fuchs, Iva Valentová. Vyrobila Česká televize 2018.